Dnes štědrý den přichází, Ježíšek při domovi obchází. Daruje dárky těm, co hodní byli, po naučení předá těm, co zlobili. Tento výjimečný sváteční den prožijme ho v klidu a pohodě jen. S lidmi, které milujeme a máme rádi, může to být rodinka, přátelé či kamarádi. A proto i já se k přání přidávám, lásku, radost a klid do vašich domovů posílám. Užijte si tento den, jak nejlépe to jde. Jeste, pijte, smějte se a radujte, chviličku sami sobě věnujte. Na zamyšlení, na přání, na pocity vděčnosti a na konečné radosti. Krásné vánoční svátky, přátelé, prožijte je krásně, blaženě a veselé. S láskou, Mon.